Ahoj všichni, tady Kovy. V dnešním videu si projedeme ty nejlegendárnější český virální videa a pokusíme se najít to vůbec nejlepší. Jak vidíte, mám tady tier list největších českých klasik a budeme začínat rovnou tou, kterou ani nemusíme představovat. Příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale odehrál se v Řídelově na Jihlavsku paní Zdeně pod Kořenem, kam si pro televizní reportáž znovu vlezla. Tak tady mě sjela noha. Tu jsem zapříčila tam do toho. Zdena Novotná v Řídelově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. Na téhle reportáži jsou nejlepší ty detaily. Třeba teď ten pán, který mu spadnul párek. A mezi tím se tam odehrává ten šílený narrativ toho reportéra, který tam popisuje věci jako... Večer se jde jen tak projít, po pár metrech se ale vycházka mění v boj o holý život. Miluju. Jako ta práce s jazykem v téhletý reportáži je úplně dokonalá. Paní Zdena je kořenovým vězněm. Zdeno! Zdeno! Já jsem si vždycky říkal, hledají jí kamarádi, ale kdyby se ztratil tenhle ten pán v těch maskáčích, tak jeho nenajde už vůbec nikdo, protože on by ještě splynul s tím prostředím. Paní Zdena měla aspoň růžovou blůzku. Zdeno! Zdeno! Strach jsme měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Znám to až moc dobře. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Což samozřejmě paní Zdenu katapultuje rovnou nahoru našeho žebříčku. Přátelé, pokud po naší generaci něco zůstane, jako odkaz těm dalším, tak to rozhodně nebude Pražská filharmonie nebo nějaký kulturní počiny. Bude to bába pod kořenem. Na to už se nikdy nezapomenem. Ten, kdo odříz ten kořen paní Zdeny, by měl být normálně stíhanej a zavřenej, protože to je prostě kulturní památka. Zahřívala mi teplá moč. Jedeme dál, máme tady pořad rande. Já si vzpomínám, když jsem ho poprvé ukazoval ve svých videích a lidi, kteří ho do té doby možná ještě nikdy nespatřili, vůbec nechápali, co se to děje. No, takhle, Honza ukazuje pupík, vidíte to, no ano. Ahoj, já jsem Monika. Věř tím hrozně boha, jsem úplně načatá. Cože, jsi načatá? Načatá Monika, Slávek Boura, který má znepokojivě podobný účes tomu mýmu, právě teď zjišťuju, takže možná za chvíli ukážu sedm! Už jsem příliš deep v těch referencích, já vím. Monika je ale jenom slabá předehra. Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše? Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku! Vladě překvapil. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. Pardon. Když se mě někdy někdo ptá na mou preferenci, tak já odpovídám mourovatý a ty lidi většinou takhle koukají, vůbec nechápou, o čem mluvím, protože neznají základy českých virálních videí, přátelé. To je ten důvod, proč prostě tohle musí každý znát. Teď to je kulturní dědictví. Mourovatý. Oni jsou to všechno legendární videa totiž, takže to bude těžký. Dejme mourovatý těsně pod bábu pod kořenem, protože to je spíš jako vtipný moment, kdežto bába pod kořenem to je prostě celek, to je reportáž, to je, má gradaci, má to dramatický vývoj a má to padající klobásku. Dobře, jdeme dál, ale na tohle se musím převlíct. Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore. Já už jdu. No tak dělej. Dělej! Ano, mám merch Jiřího Káry, už ani nevím, kde jsme ho tehdy sehnali. Jak vidíte, svatba Jiřího Káry, to je další z mých oblíbených virálů. Asi půlhodinový dokument svatby dvou nešťastných duší bezdomovců, které je ale legendární tím počtem hlášek, kterým je prostě úplně prošpikovaný. Říkáš mi hezky, vole, Magore, vole. Nazdár! Nazdár! Hele, já jsem ztratil prstínek, jo, p***o. Nevím, kde. Takže musíš mi dát ten kodr. Ta paní vedle něj je jeho nastávající manželka. Těsně před obřadem. No, nevím, kde je, vole. Je p***, vole. To toho nemám. A mě, že máš pivo, vole. To je možná. To je záchlad. No, do toho tam přichází matka, babička. Prostě to je... Nož, Kytku, dělej, je na stole. Čup. Dělej, je na stole, Kytka. Makej. Ne? Říkám ti, jdi pro ní. Ten pán na schodech jsem přesně já, když po mně vždycky někdo chtěl třeba ve škole něco splnit, nějaký úkol, tak já vždycky jenom, co? Nechám ti jdi pro ní! Na místě tehdejšího úřadu, kde se oba nechali oddat, je dneska OC Stromovka, kterýmu ale většina lidí na Letní říká Kárák. Kdybyste někdy nevěděli proč,
po tomhle videu už budete vědět. Na všech těchto virálech je nejlepší to, že žádný z nich nebyl vytvořený s cílem toho, aby se z toho stalo virální video. Prostě to bylo přirozený. To není velký problém tu svatbu přerušit a zrušit úplně. Umisťuju k bábě pod kořenem. Je to celek, má to gradaci, je tam svatba, je tam vyústění toho všeho. A teda taky spousta toho hajlování, no. Zahajlujeme! Tak jedem dál. A jako desert cheesecake. Desert shisake, nedokážu si představit, co pod tím mám, co to obsahuje. Kdyby mě někdo řekl shisake, tak se taky nedokážu moc představit, co to obsahuje. Ale tohle je prosím vás video, kde se soutěžící prostřeno snaží vyslovit cheesecake a je neuvěřitelný, jak různě špatně se dá tohle slovo vyslovit. Chesekake, no co to? Takže shisekachy, to jsem slyšela poprvé a nevím, co to jako bylo, ale nechutnalo mi to. Desert neboli číský dort, dopad katastrofálně. Cheesecake, shisake, shisekachy či číský dort umisťuju na C jako cheesecake. Strašně ti fandím do tvýho života. Chci, abys byla šťastná, chci, abys byla spokojená. Hádka matky a dcery, které se potkaly v Poště pro tebe, pořadu, který jede už asi 62 let se stále stejným obsazením. Tohle byla rozhodně nejvíc znepokojivá epizoda. Toužila bych tě přivinout teď tady, pohladit. Chybovat je lidské, odpouštět je božské, ale já nejsem Bůh. Tahle ta gradace v Poště pro tebe, která začíná tím, že by maminka chtěla svou odrostlou dceru přivinout a pohladit a potkat její děti, se o půl minuty později zvrtne v něco příšerného. Paní Ester, prosím vás, skončíme, proklínám tě a proklínám tvoje děti. Ne poprvý a ne naposled. Promiňte. To je vlastně strašně smutný. Ano, je. Doslova i proto, že to prokletí, který v tom videu padlo, se naplnilo. Ta nebohá dcera teď před pár lety byla někde na ubytovně skoro bez domova. Ale myslím si, že velký podíl na viralitě tohodle celého má i remix. Dobrý večer. Dobrý večer. Radost nemám. Já to kriminálně znám, všechny tyhle věci, je to příšerný. Chybovat je lidské. Odpouštět je božské. Ale já nejsem Bůh. Pojďme umístit hádku matky a dcery v Poště pro tebe někam na Bčko. Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Pojďme na další virál, který se odehrává během cyklistického závodu. Je trošku méně známý, ale myslím, že byste ho znát měli. Bohuno! Bohuno! To je blbá, vole! Vole, ta je blbá, to mohla být katastrofa. Paní Bohunka se prostě vydala tváří v tvář smrti, pojďme jim obsadit to Dčko, ať to máme rozvrstvený. Televize Nova jeden čas měla tendenci dělat živý vstupy úplně o ničem. My jsme si pro vás připravili takový malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, aby jsme se podívali, co vlastně ten mraz s tou vodou udělal. Ještě než se dozvíme, jak tenhle vzrušující experiment dopadl, baví mě, že televize Nova nahrála všechny tyhle legendární reportáže v plný kvalitě na svůj vlastní YouTube kanál. Já si vzpomínám, ve svých začátcích, když jsem z toho dělal kompilace, tak mě blokovali kanál. Takže to je velký pokrok a zároveň jsou nebozí reportéři na věky zvěčnění v plné kvalitě. Sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. A bude prý hůř? Bude hůř. Hodil bych to možná takhle k tomu cheesecakeu. A šel se podívat do pražského metra. Prosím vás. No, já jsem zapomněl, jak strašně je to vulgární celý, bože moje. Celá pointa tohohle příběhu byla, že kufr byl umístěn na sedačce a paní měla pocit, že má právo. Právo sedět, vystupte! Akorát to, co následovalo potom, je úplně šílený. Já jsem na tohle udělal parodii před mnoha lety a předaboval jsem to do takový jako slušný miloučký podoby. Ježiši, paní, to leze po vás tady. Ježiši, tady to je, fuj. Tak už jsem to zaplácla. Kdy si vyměňují komplimenty, děkujou si. Tady paní má aspoň nějakou odvahu, zaplácne to. Děkuji za zastání. No, nemáte zač, nemáte zač. Zapomněl jsem, jak vlastně je to celý strašně depresivní. Na svině vy a ty má kufr. A nechtěla jim se mnou. Ty kanále jeden Ježiš
Maria, dost. Umisťuju asi na úroveň pošty pro tebe. Podobně depresivní věc. Co je s tebou? Nešaj na mě. Nelez ke mně. Ani kousek. Co je s tebou? Mám ti hned na bomby nebo necháme toho? Někdo má právo sedět, někdo má právo na to mít hada. A rozhodně se ho nenechat nikým mačkat. Je v pořádku, že řekneš svý... Je v pořádku, že na ně od rána do večera hru. Amor, vy dva. Pusť nebo ti nakouřím. Ale jsou klidní. Mačkáš mi hada, děti v pohodě. Opět, stalo se tam toho tolik. To ladné posunutí stolu, kterým zamezíte přístupu naštvané manželky k vaší manželce, velmi elegantní. Zároveň odvahatý druhý, která si otvírá pusu na někoho, kdo má kolem krku doslova hada. Počkej, já vidím to tetování teďka na tom krku. To je taky had. Mám ti hned na bomby nebo necháme toho? Pojď se, jak vypadáš. Legendární moment českého internetu. Pojďme se na malou chvíli přesunout do politických vod. Momenty, kterými se čeští prezidenti zapsali do světových dějin. Nebo o nich aspoň jednou někdo v zahraničí vůbec nějak mluvil. Bohužel pro nás to většinou bylo ve spojitosti s virálním bizárem. It was clear something wasn't quite right with Czech President Miloš Zeman when he wobbled into Prague's St. Vitus Cathedral to inspect the nation's crown jewels. To jsem se ani neviděl, tyhle záběry toho příchodu. Já znám jen, jak se kolíbal nad těma... After staggering into the room for this rarest of ceremonies, he needed to prop himself up against a wall. As the 700-year-old emerald-encrusted crown of Bohemian King Charles IV was placed on the altar, Zeman, whose post is largely ceremonial, appeared to be struggling to keep his balance and his eyes open. Já jsem úplně zapomněl, jak to bylo strašný, ta ostuda. His swaying back and forth caught the attention of the concerned Czech prime minister next to him. The 68-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state makes no secret of his boozing. A 68-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state. To je podobná hrátka se slovíčky jako u báby pod kořenem. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Bekerovka, a popular Czech liquor. A kromě Bekerovky je tu i... mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Jo. I předchozí český prezident se jednou, možná v mála příležitostech, takhle objevil ve světových médiích, bohužel s podobně úspěšným momentem. Czech president at a signing, eyeing a pen, it's apparently crusted in semi-precious stones. And he is liking what he sees. And he's nodding his head. Oh, right here he goes. Propiska, která je obalena v polodrahokamech. Right in the left pocket. Meanwhile, the Chilean president's going on and on. Oh, what I love about it is the guy thinks Václav Klaus, the Czech president, thinks no one notices. Hey, right. I'm not doing anything. It's okay. It's cool. Closes the box for evidence. Now you see it, now you know. To je hrozný. Dobře, pojďme umístit tyhle ty momenty. Korunovační klenoty na C-čko. Alligator je možná trošku legendárnější. B-čko, propiska taky. Dělej! Pojď! Dělej! Svarta Jump, tenhle ten skok, který proslavil město Hořice, bude navždy v našich srdcích. A obtisk Svarty možná navždy v tamním asfaltu. Sanitku. Co? No tomu je teda. Jemu hodně. To jumpoval, vole. Je to dokonce tak legendární, že nedávno byla na tohleto místo umístěna památní destička. Není o čem, Svarta míří okamžitě nahoru na přední příčky. How was the race? Good race. V našem tier listu je dál legendární rozhovor Standy Řezáče po jeho závodě, kdy se ho začali ptát na otázky v angličtině a on na ně odpovídal. Mountains is very good, very big wind. Mein taktik zkusit šušen. Ale miluju, že se to snaží říct prostě a hele. Upřímně, kdo by v Americe nepochopil zkusit šušen? How was the race? Mein taktik zkusit šušen. Did it go as you planned? Dobře, Standu Řezáče umisťuju asi vedle Alligátora.
Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec. Ano, pokud něco české poslanecké sněmovně chybělo do té doby, tak to bylo srílanské pojetí politického diskurzu. Umisťuju rozhodně na Dčko. Když se bavíme o tom flákanci, napadá mě ještě jeden opravdu velmi archivní nález, kdy Miroslav Macek uštědřil ránu tehdy Davidu Rátovi. Vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Zaslouží si to. Zaslouží si to. A pár lidí tam v tom publiku. Já zaslouží. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Vy jste zbabělec. Malá třešnička z hloubky virálních archivů. Jedeme dál. Jakub získal čej. Prosím losovat o T. T bude ve hře? Vaše, Jakube? Hermilo? Sakra. Tak. A je to. Teda, vy jste si to vymačkal všecko. To zbyl ještě. Škoda, že se asi nikdy nedozvíme, co se dělo v zákulisí. Každopádně vy jste si to vymačkal hnedka vedle aligátora. Kdo si to pro změnu rozhodně nevymačkal, je pan Petr u bankomatu. On se objevil teda i v mojí starý parodii na Gimbal.cz na AZ Quiz. Uveďte nyní prosím frázi, kterou se neodvažujete říct své soupeřce. Já nejradši rozparuji. A tohle je další legendární moment, který v AZ Quizu předvedl. Můj osobní rekord z jedné návštěvy u bankomatu je 3 500 dohromady. To není mnoho, to si přiznejme. Tentokrát je prémie... Roast. Počkejte, to je začátek. Ještě neklesejte na mysli. No tak teďka už můžete trošku klesat, ale... Jako ta stovka na závěr, geniální. Pan Petr s bankomatem, pojďme dát vedle Václava Klauze. Ale na závěr jsem si pro vás nechal dvě těžké váhy. Co jsi vzal, Babičce? To nemůžu říct. Já to chci slyšet od tebe. No, řetězec jsem jí vzal. Zlatej. No, ale to víte. No, nevím. Kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrat. Přišel s úplně jinou variantou toho, jak se to celý stalo, a přišla legendární hláška s jiným hrníčkem. Dopadlo to tak, šéfe, že jsem to omylem dal do jiného hrníčku. Oni mě volali. Co jsi omylem dal kam? Do jakého hrníčku? Omylem z jiný... Ten řetízek jsem dal omylem do jiného hrníčku. Ten, co si ukrad, si dal omylem do jiného hrníčku. Jo. Omlouvám se, ale nebudu už vařit, jo? Podívám se tady jenom, jestli mi tady dovolíte se podívat. Tohle si nepamatuju. Dopadlo to tak, že jdu soudu. Jdeš soudu, ty debile. Předě tak, možná se převlízili. Tohle neznám, tuhletu dodatečnou pasáž, já znám jenom, jak oznámí, že to v jiném hrníčku. Ježiš, to je strašný. Pojďme umístit vedle Standy řezáče. Třešnička nakonec. Jolanda! Vážená paní, vy nepřipadáte jako cigánka, vy jste bílá, vy nejste vůbec cigánka. Já musím říct, že pro Jolandu mám slabost. Jestli znáte začátky mé kariéry, tak Jolanda feat. Vlastík Plamínek bylo jedno z mých prvních virálních videí a potom jsem dělal ještě spoustu songů s věštcema, kam jsem dával ty různý hlášky, takže kdo ví, jestli bych tady dneska bez Jolandy stál. Řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom 3. Ale já si všechny ty hlášky pamatuju. Někdy ty předpovědi budoucnosti byly taky trochu zmatený. Odejdeš tam, kde žiješ. Hodně budeš někde. Někdy to byly žertovné otázky. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, kolik vážíte? No, děkuji za odpověď. Vážím tak, kolik mě unese moje... Jestli chcete vědět tady to, řeknu vám to až po uskončení. Jindy tam Jolandě volali lidé na pokraji sil a nevím, jestli jim tímhle dodala úplně energii. Vy už jste z toho psychicky na dně. Milá zlatá, já už teďka vám žehnám. Říkám si, čím tyhle ty ukázky Jolandy zavřít, možná takovým malým vzkazem pro vás všechny přímo od srdce.
tohle je pro vás. Aby si do tady toho roku všechno, co si prožila, to špatný, tu bídu. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Jolanda nemůže skončit nikde jinde, než na samém vrcholu naší tabulky. Spolu se Svartou, Károu, Bábou pod kořenem patří mezi skutečné virální dědictví České republiky. Nepřepínejte kanela! Pokud byste náhodou zjistili, že ve vašem okolí je někdo, kdo tyhle ty klasiky nezná, rozhodně mu tohleto video pusťte a tenhle kanel se teďka na chvilku ubírá k odpočinku. My si bereme takovou malou pauzičku, ale budeme pracovat na obsahu na září. 3. září vychází další Kovy neděle, budeme zpátky s velkýma věcma. Dál pokračuje podcast Lok, o ten nepřijdete, takže kdyby se vám stejskalo, potkáme se na podcastových aplikacích a samozřejmě dál pokračuje naše komunita na Hero, kde bude i společný call už velmi brzy. Takže těším se na vás, u videí opět na začátku září. Zpříjemněte si léto občas nějakým hezkým virálem a dejte vědět, jak se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně a ahoj.